Kapitola 10, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Tak jako tradičně budeme postupovat přesně podle zadání a začneme se čtením. Teta Jana má 10 korun a kupuje malému Pepovi lyžařské kalhoty. Tak, teta Jana má 10 korun a mě zajímá, teď jsem si vzpomněl, že mám vytvořit otázku, kolik korun jí potom nákupu lyžařských kalhot v Matýskově obchodě zůstane. Jdeme na to. 10 korun, 10 prázdných koleček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lyžařské kalhoty zjistím v obchodě u matýska. Kolik matýsku za 9 korun. Takže 9 korun dávám paní prodavačce. Škrtám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A abych zjistil, kolik jich zbylo teď je janě. Vytvořím tento příklad. 10, když to kupovala, tak minus. 9 rovná se, a tady to jasně vidím, jedno nepřeškrtnuté rovná se jedna. Takže teď je Janě zbyla jedna koruna po nákupu a my jdeme do jejich peněženek kde? Ve všech je 10 korun, abychom zaplatili 9 korun. Samé jedno koruny, to bude jednoduché, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, druhá peněženka, 10 korun a Vezmeme to odzadu. 1, 2, a 2 je 4, a 1 je 5, a 2 je 7, a 2 je 9. Tak, 9 zaplaceno, opravdu mě tady zůstala 1 koruna. A ve třetí peněžence, a já to nevemu odzadu, já to vemu od toho největšího, od té největší mince, takže 5. Kolik ještě do 9? Ještě vemu 2, to je 7. 8, 9 a Zůstala mi jedna koruna. No, to také nebylo úplně jednoduché. Takže vy, až se pustíte do další slovní úlohy, nezapomeňte přečíst, znázornit, zapsat příklad, mezi tím nezapomeňte na otázku a odpověď, jako se mi to málem stalo. No a potom se podívejte do peněženek a přesně zaplaťte.